dnešním díle podcastu Do armády uslyšíte. Ženista je velký univerzál a uplatnění najde prakticky ve všech jednotkách. Zátarasy jsou určitě jednou z klasických disciplín ženistů. Je to náročné povolání, ale zároveň skýtá řadu zajímavých možností. Náborový podcast Armády České republiky Do armády. Dobrý den, Hostem dnešního podcastu do armády je kapitán inženýr Josef Kurfišt, vedoucí starší důstojník oddělení bojové přípravy štábu 15. ženýního pluku. Dobrý den, pane kapitáne. Dobrý den. Budeme si spolu povídat o ženýním vojsku, speciálně o 15. ženýním pluku. Je to tak? Je to přesně tak. My jsme si trochu povídali ještě před zahájením našeho natáčení, a vy jste zmínil, že váš ženýní pluk má moto. A to moto zní nám tvrz, nepříteli hráz. Řekl byste nám, jak tomu máme rozumět, jak vás to vystihuje? Tak těchto pár slov docela přesně vystihuje to naše poslání. V nich obsažen smysl naší služby, jsme to totiž my, kdo vytváří ty nejzákladnější podmínky pro přežití vojáků na bojišti a zároveň hrajeme naprosto zásadní roli při snazi zastavit nepřítele. To je, ta tvrz, to je ta tvrz, která zastaví toho nepřítele. Je to trošku jako ze středověku. No, nejste daleko od pravdy, ale můžeme se klidně podívat ještě hlouběji do minulosti. Například starověké legie v Římě měly speciální vojáky určené pro budování cest nebo budování ochranných táborů nebo táborů, které poskytovaly ochranu těmto vojákům. Takže ta historie vojska sahá opravdu hluboko do minulosti. Ale vlastně tak nějak prostupuje celou tou historií ozbrojených konfliktů. A samozřejmě, tak jak se konflikty vyvíjely, tak se vyvíjely jednotlivé zbraně nebo druhy zbraní. Ta potřeba chránit ty vojáky po případě, zajišťovat jim tu mobilitu, tam byla po celou dobu. S tím, jak se vlastně vyvíjela technologie, vědecko-technologický průlom, především potom v první a druhé světové válce a začal klást jako enormní nároky na to zmíněné ochranu vojsk. A ženisté začaly také využívat ty moderní technologie, by se dalo říct. Ve velké míře se potom do činnosti ženistů zapojili stroje, promluvili do toho použití výbušnin a tak jsme se vlastně dostali až do dnešní doby. Chci se zeptat, vozová hradba u Sudoměře, když jste zamířil až do historie, byla to Ženýní stavba? No, to byla zcela určitě žený stavba. Takže dá se říct, že Jan Žižka Strocnova byl prvním ženistou? To bych tak úplně neřekl, ale. Myslím u... na našem území. To bych tak úplně neřekl, ale určitě služby ženistů ve svém vojsku využíval. Zmínil jste to, že ženisté historicky museli reagovat na technologický pokrok. Jak je to dnes v dnešní době? Jak? reagují na ty nejmodernější trendy ženyní vojska? Tak jak jsem již zmínil, ženisté reagují na vývoj ve stylu vedení ozbrojených konfliktů a bylo by dobré přiblížit činnost ženistů na základě takových čtyřech základních oblastí, na které tu práci ženistů můžeme rozdělit. Jinak práce ženistů to je víceméně tři desítky různých specializací, takže je dobré si to nějakým způsobem rozdělit. Když to vezmu po pořadě, první zmíním opatření k zajištění pohybu vlastních vojsk, poté ženy z té první úkoly k omezení pohybu protivníka, dále se věnují ochraně vlastních vojsk a na závěr ten zbytek by se dal zařadit nebo pojmenovat jako všeobecná žený podpora. Můžete ta opatření více konkretizovat? Jistě, tak nejprve opatření k zajištění pohybu vlastních vojsk Jedná se v podstatě o veškeré činnosti a práce, které umožní vlastním vojskům pohybovat se na bojišti v týlu. To znamená zprůchodňování stávajících cest nebo výstavba cest nových, výstavba mostů nebo odstraňování zátarasů, které zřídil nepřítel. Zmiňujete zátarasy, jejich odstraňování a co jejich zřizování, to je taky vaše práce. Zátarasy jsou určitě jednou z klasických disciplín ženistů. Není tomu ani jinak v případě ženistů armády České republiky a přesně vystihují ta opatření k omezení pohybu protivníka, tak jak jsem je tady zmínil. Přeloženou do češtiny si všichni můžeme představit pláže v Normandii plné rohatek a ješků, které měly bránit ve vylodění spojeneckých vojsk ve druhé světové válce. Jedná se v podstatě o jakékoliv uměle vytvořené překážky na cestách, například pokácené stromy, nebo betonové jehly a tak podobně. Žený zátarasy však nejsou jenom tzv. nevýbušné překážky, ale velmi významnou část zátarasů tvoří i minová pole, čili výbušné zátarasy, které žený vojsko je schopno zřizovat jak pokládáním klasických protitankových min, tak minováním na dálku. Zmiňuji to třeba právě proto, že jedna ze schopností, které má náš útvar a náš útvar nasazuje do zahraniční operace, byla jednotka vybavená zbraňovým systémem, který umožňuje minování na dálku. Jak vypadá takové minování na dálku? Minování na dálku je činnost, kterou provádí jednotka o síle několika desítek vojáků. Jsou vybaveni kolovou technikou, která převáží právě ten zbraňový systém, minový vrháč. Jedná se o vlastně raketomet, který vystřeluje rakety, které v sobě obsahují kontejner, který nese několik kusů protitankových min. Ta raketa, ten kontejner vystřelí nebo dopraví do určité vzdálenosti, kterou navolí ta obsluha. V určitém momentě uvolní kontejner, ze kterého prakticky vypadnou na, padák, na takovém malém padáku ty protitankové miny, dopadnou na zem v určitém počtu a v určité ploše vlastně vytvoří minové pole. Ve zkratce. Zůstanou viditelné ty miny? Tak tímto způsobem zřízené minové pole se skládá z min, které jsou vidět logicky, protože tam prostě není ten voják, který by přišel a tu minu zakopal pod tu zem. Ale tak, jak jste vlastně se tázal, tak je prací ženistů minovat i tím způsobem, že se ty miny zakopávají, ale to je čistě práce pro toho, toho ženistu. Jestli je to pochopitelné tímto způsobem? Je takto zřízené minové pole účinné, když jsou ty miny vidět? Takto zřízené minové pole je účinné. Vlastně cílem minového pole není vyloženě ničit nepřátelskou techniku, ale toho nepřítele buď to zastavit nebo narušit jeho postup. A i takto zřízené minové pole, kde ty jednotlivé miny jsou vidět, splní svůj účel, protože si představte, nepřítele, protivníka v tom vozidle, který na takovou minu buď to přímo narazí tím, že exploduje, anebo si ji prostě jenom všimne. No a už si nemůže být jistý, kolik dalších takových min tam v tom okolí je a donutí ho to změnit jeho plán, zpomalit jeho postup, otočit se, vybrat si jiný směr. A to je přesně to, čeho chceme s řízením minového pole dosáhnout. Když ženisti nastraží nějaké překážky, ať už výbušné nebo nevýbušné, přijdou ženisti protivníka a snaží se ty překážky narušit. Dá se říct, že je to takový vzájemný ženýní boj na dálku? Skoro bych si troufnul tvrdit, že je to takový ženýní souboj. A správně jste zmínil, a je to logické, každá armáda využívá služby ženistů a ti proti sobě vedou ten souboj právě těmi navzájem se vylučujícími opatřeními. Už to tady taky padlo, opatření k zajištění pohybu vlastních vojsk, to je logicky i odstraňování zátarasů, které zřídil nepřítel, a na druhé straně se ten ženista naopak snaží toho nepřítele zastavit, takže ty záterasy sám zřizuje. No a ten, kdo je v tom efektivnější, po případě vynalézavější, tak dává svým vlastním vojskům poměrně značnou výhodu proti tomu protivníkovi. Zmiňoval jste ochranu vlastních vojsk. Co konkrétně si můžeme pod tím pojmem představit? To je jednoduché. Všechny stavby, které chrání vojáky, techniku nebo materiál před působením nepřítele. Typicky se jedná o okopy, zákopy, úkryty nebo o bunkry. Prostě stavby, kde se voják může ukrýt před palbou nepřítele. K budování těchto staveb je v ženým vojsku ve značné míře využita těžká žení technika, jako jsou ripadla, nakladače, buldozery, jednoduše stavební stroje. Jaký je rozdíl mezi zákopem a okopem? Rozdíl je především v účelu téčoné stavby, ze které poté vyplývá i její tvar. Okop je jáma, do které lze umístit bojovou techniku, například tank, takovým způsobem, aby byl chráněn proti přímé palbě nepřítele, ale přitom sám mohl pozorovat své okolí a vést tučenou palbu. Naproti tomu zákop si pravděpodobně všichni z nás dokáží představit třeba z filmu První světové válce, o které se dodnes mluví jako o válce zákopové, kdy fronty jednotlivých armád byly charakterizované dlouhými systémy navzájem propojených zákopů, ve kterých ti vojáci bojovali a vlastně i žili po dlouhé měsíce. Ještě nám zbývá vysvětlit, co znamená pojem všeobecná ženýní podpora. Všeobecná ženýní podpora v sobě zahrnuje prakticky všechny zbývající dovednosti ženistů. A mezi jinými budu jmenovat výstavbu polních přistávacích ploch pro vrtulníky, výstavbu polních základen nebo například zásobování vodou. Všeobecná ženýní podpora v sobě skrývá také jednu velmi významnou oblast a to je pomoc ženistů civilnímu obyvatelstvu při odstraňování následků živelných katastrof. Myslím, že všichni máme v živé paměti ničivé tornádo, které před několika lety zasáhlo Jižní Moravu, po případě povodně, které v minulosti několikrát zasáhly území České republiky a právě při všech těchto katastrofách se zásadním způsobem na pomoci obyvatelstvu podílely ženisté armády České republiky. Tam všude jste byli? Já konkrétně ne, ale mnoho z mých kolegů se na plnění těchto úkolů podílelo. A z jejich slov vím, že lidem na místě toho neštěstí dokázali opravdu pomoci a ti lidé jim za tu pomoc byli nesmírně vděční, což můžu říct, že všechny z těch mých kolegů naplnilo určitým pocitem zadosti učinění a vlastně i hrdosti na svoji službu. Pane kapitáne, můžete nám tedy představit váš žený pluk? Velmi rád. 15. žený pluk je prakticky jediným ženýním útvarem armády České republiky a jako takový je jediným a hlavním nositelem komplexní ženýní podpory v rámci armády. Pluk má tři podřízené jednotky, prapory, kdy u každého z těchto praporů slouží řádově stovky vojáků. Máme dva ženýní prapory v Bechyni, 151. a 152. ženýní prapor a 153. ženýní prapor v Olomouci. 151. a 153. jsou prapory, které se primárně připravují k poskytování bojové ženýní podpory, naproti tomu 152. poskytuje všeobecnou ženýní podporu. Co to znamená bojová ženýní podpora? Jedná se o soubor žených činností, kterými žený jednotka přímo podporuje činnost bojových jednotek. Což ve své podstatě znamená, že ty nejmenší žený jednotky, a teď si představme četu o síle 30 vojáků, doprovází svoje kolegy z mechanizované pěchoty nebo tankových jednotek při plnění bojových úkolů. Konkrétně si můžeme představit situaci, kdy ženisté odstraňují zátarasy nepřítele, třeba tak, že pomocí výbušnin zlikvidují minové pole a vytvoří tak průchod pro vlastní vojáky. Ten soubor činností je samozřejmě mnohem širší. Mezi další úkoly patří třeba budování okopů, pomoc s maskováním nebo úprava polních cest pro snadnější pohyb vlastních vojsk. Společným jmenovatelem všech těchto činností je v případě bojové žený podpory prostor, ve kterém se ženisté pohybují. Je to v blízkosti bojových jednotek, kde jsou tím pádem vystaveni prakticky stejnému ohrožení ze strany nepřítele a to zcela zásadním způsobem definuje způsob jejich práce. Opět jste zmínil zátarasy, minová pole. Jak vlastně takové pole vypadá? No, není to žádná věda, ale je to spíš teda velká dřina. No, jedná se o prostor bojiště, ve kterém žený jednotka rozmístila určitý počet min, které vojáci pokládají podle předem stanoveného klíče. Účelem minového pole je ideálně zastavit nebo alespoň zpomalit pohyb nepřítele, což znamená, že jednotlivé miny jsou od sebe v takové vzdálenosti, aby bylo zajištěno, že nepřátelské vozidlo, například tank, na nějakou z těch našich min narazí a ta ho vyřadí z provozu. Právě minové pole zřízené ženisty je jedním z nejlepších způsobů, jak zefektivnit obranu proti nepříteli? No a logicky z něj potom profitují všechny ostatní jednotky. Takže to je hlavní náplň práce ženistů 151. a 153. ženyního praporu. A prozradíte nám, jaká je tedy náplň 152. ženijního praporu? No samozřejmě, jejich náplň práce je do určité míry odlišná od jejich kolegů z dvou zbylých praporů. Zabývají se především stavbami pontonových mostů pro překonávání řek a vodních překážek obecně, nebo opět již zmíněnou všeobecnou ženinou podporou, která znamená výstavu polních letišť, polních cest nebo již vzpomínaná pomoc při odstraňování následků živelných pohrom. Mezi činnosti specialistů u 152. ženýho praporu patří také vyhledávání a odstraňování výbušných nástražných zařízení což jsou skrytě a maskovaně uložené výbušniny. Likvidace takových nástrah je především ta nebezpečná náročná práce a u ženýho pluku se jí zabývají ti nejlepší odborníci z řad pyrotechniků. Riziko takové práce totiž spočívá především v tom, že nástrahy jsou jedna velká improvizace a jejich autoři dokáží být při jejich tvorbě velmi vynalézaví. Mám si představit něco jako Červený a modrý drátek, jak to vidíme ve filmech? No, tak to v reálu úplně není, a pokud by na takovou situaci došlo, tak by to bylo špatně. A ten správný postup, bezpečný postup je, že ti vojáci, ti ženisté, kteří takové situace řeší, a zůstávají v bezpečné vzdálenosti, pokud je to jenom trochu možné. K tomu s výhodou využívají celou řadu dálkově ovládaných zařízení a robotů, kteří jim umožňují tu danou oblast proskoumat, zjistit, o jaké to výbušné zařízení se jedná, a zároveň ho i z té vzdálenosti zničit, odstranit. Samozřejmě ne ve všech případech to lze vyřešit na dálku. V takovém případě ten voják nasazuje. Takový zodolněný oblek, určitě někteří z vás viděli nějaké filmy, nějaké záběry, velmi těžko se pohybujících mužů v opravdu těžkém zeleném obleku s helmou, s překrytem, který se blíží k nějakému vozidlu, popřípadě podezřelému objektu a tam nějakým způsobem ten objekt proskoumává, popřípadě přikládá trhavinu, kterou ten, ten objekt ničí, ale jsou to víceméně výjimečné případy, kdy musí dojít k řešení tímto způsobem. Takže červený a modrý drátek zcela minimálně, zcela minimálně. Takže neměl by se pyrotechnik dostat do situace, kdy musí volit 50 na 50? Určitě na to jsem připraven, ale pracuje tak a postupy jsou připraveny tak, aby k tomu nedocházelo. Do armády. Podcast Armády České republiky. Mohli bychom se teď blíže podívat na jednotlivé pozice. Co vlastně ti lidé u vás dělají? Už jsme zmínili pyrotechniky, můžeme být konkrétnější i v ostatních případech. Asi začneme z kraje o té nejrozšířenější pozice, a tou je pozice ženisty. Ženista je velký univerzál a uplatnění najde prakticky ve všech jednotkách, o kterých jsme se tu před nějakou dobou bavili. To znamená, že náplň jeho práce vychází zejména z druhu jednotky, u které momentálně působí. Konkrétně ženista u jednotky s pontorovým mostem obsluhuje jednotlivé pontonové díly tohoto mostu, spojuje je a vlastně tak ten most staví. Naproti tomu ženista u jednotek prvního nebo třetího praporu umí pokládat ta zmíněná minová pole, také je ničit, umí například pracovat s výbušněnami, po případě pracovat s motorovou pilou. Zmínil jste pontonový most. Kdo se všechno podílí na stavbě takového pontonového mostu? A jak jsem mi řekl, jsou to ženisté, ale nejenom oni. Zásadní roli zde hrají také strojníci, což jsou vojáci, kteří obsluhují žený stroje. Při stavbě pontonového mostu jsou to konkrétně obsluhy člunů, které manipulují s jednotlivými pontonovými díly na řece, tak aby se dali díly spojit a vytvořit tak celý most. Takže strojníci, to jsou vojáci, kteří řídí ty bagry a, a buldozery a tak podobně. Jak se říká těm, co obsluhují třeba čluny? To asi nebudou námořníci. Ne, ne nejsou to námořníci. U obsluha člunů je strojník. Prakticky každý ženista, který obsluhuje stroj, je strojník. Je to jednoduché. Zmínili jsme v zásadě běžnou techniku, Můžeme zmínit i nějaké speciální stroje, specifické, unikátní? Ve výzbroji ženýho pluku jsou některé specifické stroje. Můžu jmenovat například plovoucí pásový transportér. Jedná se o stroj s pásy, motorem stanku, který dokáže přes vodní překážku přepravit třeba nákladní automobil. Takže je to jakási souprava pásová, která má na sobě naložený nákladák, přijede k řece, sjede do ní, přeplavejí a na, druhom, na druhém konci vyjede a nákladní automobil sjede a pokračuje dál po vlastní ose. Je tomu tak, prakticky se jedná o pásový podvozek, na němž je postavená nástavba, která vlastně umožňuje tomu stroji plavbu a převážení nákladů do velikosti standardního vojenského nákladního automobilu nebo většího počtu vojáků a samozřejmě umožňuje plavbu, manévrování, vjezd, výjezd do vodní překážky. Můžeme se bavit o standardní středoevropské řece. Takže dá se říct, že je to takový gigantický převozník. Převozník bych asi úplně neřekl, ale je to prostě tank, který je schopen vjet do řeky, převážet několik tun nákladů, potom z ní zase vjet a tím vlastně přepravit ten náklad na druhou stranu řeky, což je to, o co nám jde. Bavili jsme se o té laicky řečeno stavební technice, o strojnících. Jak je to s řidiči? Umím si představit, že třeba řídit takový kolos, který jsme před chvílí zmínili, není úplně jednoduchá záležitost a určitě řidiči dalších technik jsou u vás potřeba? No, je tomu přesně tak. Tak jako každá jiná součást pozemních sil, i 15. žený pluk, respektive celý žený vojsko, využívá řidiče v v maximální možný míře. Dokonce si troufnu odhadnout, že užíváme řidiče ve větší míře než například bojové jednotky. Co všechno u vás vaše řidiče řídí? Tak je to samozřejmě standardní paleta vojenských vozidel, tak jak je můžeme najít napříč celou armádou, ale mimo to je u ženýního pluku i celá řada speciálů. Můžu zmínit mezi jinými vozidlo pro přepravu pontonových dílů na podvozku Tatra, nebo třeba automobil mostní, tak na podvozku Tatry, vozidlo, které slouží přepravě mobilního mostu. V jaké délce existuje takový mobilní most? Jedná se vlastně o soupravu mostu, která se skládá z několika vozidel na zmíněném podvozku. Každý z těchto mostů má délku 13 metrů a spojením těch jednotlivých mostů lze dosáhnout až délky 108 metrů, pokud se bavíme o celkové délce mostu. Práce u ženistů se zdá tedy velice různorodá. Existuje zde mnoho odborností, se kterými se jistě vážou i speciální znalosti. Kladete nějaké speciální požadavky na uchazeče? Do jisté míry ano. Úplně základním požadavkem pro službu u ženistů je dobrá fyzická kondice. Jednoznačnou výhodou potom pro uchazeče o službu ženýho vojska je vzdělání technického typu a obecně zájem o techniku a stroje. Nicméně mohu říci, že během své služby jsem potkal řadu vojáků, kteří svoji službu začínali jako absolventi humanitních oborů a přesto díky své snaze se stali skutečnými odborníky ve své odbornosti. Mluvil jste o fyzické kondici, je to opravdu tak náročné? Je pravda, že to největší pemzum práce u nás je opravdu fyzická dřina. Z toho právě plyne to, o čem jsem mluvil, to, že uchazeči o zaměstnání mezi ženisty by měli být především fyzicky zdatní. Na druhou stranu si dokážu představit, že uplatnění mezi námi najde prakticky každý. A máte-li na mysli přímo ženy, pravda je, že pro většinu z nich je to opravdová výzva. Na druhou stranu není tu nic, co by že nám bránilo dosáhnout no, udělat solidní kariéru u ženistů. Takže nakonec u ženistů se dokáže uplatnit prakticky každý. Žený pluk. Jsou to pouze ženisti, strojníci, řidiči nebo ještě někdo další. No, zdaleka, nejenom ženisti, ženista potřebuje ke své práci podporu celé řady dalších vojenských odborností, takže zmíním například spojaře, kuchaře, mechaniky, skladníky a tak podobně. Takže potřebujete vlastně uchazeče i na, tak říkajíc, neženýní místa. No, tak jak jsem o tom mluvil, myslím si, že u 15. ženího pluku si každý najde, si každý dokáže najít odbornost nebo specializaci, pro kterou má předpoklady a ve které se dokáže dobře uplatnit. Stane se, že třeba přijde uchazeč kuchař, a řekne: Chci ale vařit jenom ženistům. Tak na to vám nejsem schopný odpovědět. Myslím si, že se to může stát, možná, že se to i stává, ale pravdou je, že vojenský kuchař je asi stejný jak u tankistů, tak u ženistů. Pokud u vás uchazeč o službu nastoupí na nějakou základní pozici, znamená to, že tam slouží na pořád? Ne, to určitě ne. Troufnu si říct, že je v zájmu každého velitele, aby se jeho personál vzdělával, aby odborně rostl. Je tomu stejně taky u 15. ženního pluku. A každý z vojáků našeho pluku má možnost se vzdělávat jak odborně, tak vlastně postupovat v kariéře. Pokud se budeme bavit přímo o uchazečích, jsem přesvědčen, že je to zejména otázka osobní motivace a odhodlanosti, a každý může v řádu několika málo let dosáhnout svých cílů a stát se odborníkem ve své specializaci, v případě dosáhnout prvních velitelských funkcí. Je to nezbytné pro úspěch u vás mít motivaci a odhodlanost? Asi tak jako všude jinde. Osobní motivace, cíle dovědomost, to je podle mě recept na úspěch jednotlivců. A úspěšní jednotlivci tvoří úspěšné celky. Takže nemyslím si, že v tomto by armáda byla nějakým specifikem. Co na oplátku vašim uchazečům nabízíte, když po nich žádáte odhodlanost, motivaci, specializace? Za mě služba u ženistů je zajímavá, dává člověku možnost zdokonalovat se, trochu poznat svět, pracovat na své fyzické kondici, nebo si vyzkoušet zajímavé věci, o kterých bych třeba já nikdy v životě neřekl, že k tomu budu mít příležitost. Mluvím například o práci s trhavinami, nebo obsluze zcela unikátních strojů. Samostatnou kapitolou je potom možnost působení v zahraničních operacích. Na to vše se musíte někde připravovat. Zmiňoval jste, že máte základny v Olomouci a v Bechyni. Můžete nám přiblížit tato dvě místa? 15. žený pluk má dvě posádky, jak jste říkal, v Olomouci v Bechyni. Bechinská základna ženýho pluku se svými dvěma prapory je umístěna v prostoru bývalého vojenského letiště nedaleko města Bechyně. Bechyně se svými pěti tisíci obyvateli poskytuje základní občanskou vybavenost a služby. V dosahu základny je také přibližně 20 km vzdálené město Tábor, o něco dále je to do Českých Budějovic a do Písku. Určitým omezením pro službu Bechyně je nutnost dojíždět autem, ale ubytování přímo na základně si myslím, že tuto nevýhodu kompenzuje. Za mě je výhodou posádky Bechyně určitě kvalitní sportovní zázemí, které umožňuje věnovat se své fyzické kondici a nejenom v rámci služby, ale i v době volna. Můžu jmenovat například kurty na tenis, na volejbal, je tam lezecká stěna, no a určitě si Bechyně přijdou na svými milovníci běhu, po případě jízdy na kole. Navíc tedy Bechyňská základna svůj rozlohou charakterem umožňuje provádět celou řadu zajímavých výcviků přímo v posádce, a jednotky tak nejsou nuceny kvůli každému výcviku výjíždět do vzdálenějších výcvikových prostorů. A Olomoucká posádka? v Olomouci je umístěn 153. žený prapor, kasárna praporu jsou přímo ve městě, proto zde probíhá pouze část víciků. Většinu výcviku realizuje prapor ve výcvikovém prostoru Libava, který je nedaleko Olomouce a poskytuje vhodné podmínky k přípravě všech odborností. Kasárna v Olomouci jsou snadno dosažitelná hromadnou dopravou, logicky jsou umístěna ve městě, odpadá tedy jindy trochu složitější dojíždění a zároveň v Olomouci je možnost ubytování na vojenské ubytovně. Existuje mezi těmito posádkami nějaká rivalita, soutěživost? Tak to je zajímavá otázka a ne, myslím si, že jsem ten správný, kdo by na ní měl odpovídat jako někdo, kdo téměř 10 let slouží v Bechyni. A myslím si, že ty dvě posádky ani nejdou dost dobře srovnávat. Faktem je, že každá má své výhody i nevýhody. Já osobně spotři o něco perspektivnější posádku v Bechyni, protože je zde možnost podle mě většího osobního kariérního rozvoje, nabízí lepší možnosti výcviku, je zde umístěno více jednotek a je tu větší variabilita uplatnění. A mimo to profesní hledisko, bydlení v Jižních Čechách má své kouzlo, a to nejenom pro přírodu, myslím si, že i vyznavači nebo i ti, kteří preferují život ve městě, nemusí mít ze služby v Bechyni obavu, protože třeba tábor je super město a ani do Budějic to není daleko. Během našeho rozhovoru jste mluvil o likvidaci výbušnin, kterou provádí pyrotechnici. Můžete i o nich říct něco víc? Pokusím se, i když já sám pyrotechnik nejsem. Je to specifická součást ženiní podpory. Výcvik pyrotechnika je náročný a dlouhý. Spočívá v nepřetržitém vzdělávání, kdy vojáci získávají teoretické znalosti i praktické zkušenosti ve vyhledávání, rozpoznávání, a likvidaci výbušní nebo munice. Konkrétně vám činnost můžu přiblížit na jejich práci v bývalých vojenských prostorech, které armáda nedávno opustila. Tyto prostory je potřeba prohledat a munici, která se tam případně nalézá, bezpečně zničit, tak aby byla jistota, že v budoucnu nebude ohrožovat budoucí uživatelé těchto prostorů. Zcela odlišné je potom nasazení pyrotechniků v zahraničních operacích. Zde jde o jednu z nejnáročnějších činností kladenou na vojáky vůbec. Odstraňování výbužných zařízení ve skutečných konfliktech. To vyžaduje mimo vynikající odborné znalosti také velkou míru psychické a fyzické odolnosti, protože v těchto operacích se nesetkávají pouze s klasickou municí, ale především s různými nástražnými systémy, tak jak jsme o nich již mluvili. Všem, kteří takovou službu v minulosti v zahraničí zvládli, tedy právem patří uznání kolegů z celého světa. Je ještě nějaká odbornost, kterou jsme nezmínili a se kterou se můžeme setkat u ženýního vojska. A když už se bavíme o těch nejnáročnějších, musím tu zmínit odbornost vojenských potápěčů. K těm mám přeci jen o něco blíže. A věřte mi, že dobrý a zkušený vojenský potápěč má za sebou neméně náročný výcvik než pyrotechnik. Jejich prací je například umistování náloží nebo svařování ocelových konstrukcí, a to celé v ledové a kalné vodě, kde není vidět na metr před sebe po dobu řádově desítek minut a v hloubkách i několik desítek metrů pod vodou. To je práce, která vyžaduje mimořádnou fyzičku a doslova nervy ze železa. Je ještě něco, co byste za patnáctý ženyní pluk chtěl na závěr našim posluchačům, potažmo uchazečům o službu u vás sdělit? Tak v první řadě doufám, že jsem vás moc nenudil a že aspoň část uchazečů získala lepší představu o tom, co to znamená být ženistou, že je to náročné povolání, ale zároveň skýtá řadu zajímavých možností. Začali jsme motem vašeho 15. ženýního pluku, které zní nám tvrz nepříteli hráz. Máte ještě nějakou ženýní větu na závěr? Máme ještě jedno moto, kudy projde ženista, tudy projde celá armáda. Děkuji za pozornost. Hostem dnešního podcastu byl kapitán inženýr Josef Kurfist, vedoucí starší důstojník oddělení bojové přípravy štábu 15. ženýního pluku. Děkuji a nashledanou. Děkuji. Do armády. Podcast o náboru do ozbrojených sil České republiky.